Ahoj, vítám tě po roce a půl u nového dílu podcastu Crime by Eve. V dnešním případu se vrátíme o skoro 30 let zpět, a to konkrétně do roku 1994, a mladá Eva se odstěhovala v té době do Prahy za prací. Evička byla čerstvě dostudovaná zdravotní sestra, podle mnohých byla vždy vzornou studentkou. Eva pocházela z Jihlavy, kde žila se svými rodiči a také sestrou. Eva se v průběhu let věnovala několika koníčkům, například šermu. Po maturitě pověsila svou vystudovanou profesi na hřebík a odstěhovala se do již zmíněné Prahy za lepším výdělkem. Eva měla v Praze svůj byt na Chodově, kam za ní rodiče pravidelně jezdili. Tam žila i se svým přítelem Richardem. Eva měla mít podle všeho pronajatý byt i v zahradním městě. Právě v tom bytě měla Eva údajně poskytovat privátní erotické služby. Dne 8.7.1994 přišel do bytu Evy přítel, který uvedl, že po příchodu bytu cítil plyn. Zavřel hořáky, otevřel okna a začal hledat Evu. Tu našel po chvíli mrtvou vedle postele. Eva byla nalezena mrtvá s několika modřinami a dírou v hlavě. Podle tehdejších policistů nebyla díra v hlavě způsobena kulkou. Po ohledání místa činu byl nalezen přívěsek. Jednalo se o kámen chalcedon ve zlaté korunce. Evě tento přívěsek prokazatelně nepatřil. V bytě se ani nenašly peníze za služby, které měla Eva údajně poskytovat. Proto byl případ vyšetřován jako loupežná vražda s promlčecí dobou 20 let. Ač se policie snažila sebevít, tak vraha nikdy nenašla. V roce 2013 přijeli vyšetřovatelé k Eviným rodičům před ukončením promlčecí doby. Je asi důležité se také říct, co ta promlčecí doba je. Promlčecí doba neboli lhůta je teda zjednodušeně řečeno to, za jak dlouho přestane být trestný čin trestný, neboli teda postihnutelný. Myslím si, že u vražd je to 20 až 25 let, u jiných trestných činů je to nižší, ale právě po téhleté době, která uplyne a pachatel by se doznal třeba za 26 let po tom, co spáchal třeba vraždu, tak nemůže být odsouzen a může si spokojeně dál žít. Od rodičů si kriminalisté brali nějaké důkazy a také vzorky DNA. Vyšetřování po několika letech pokročilo a tak bylo nutné DNA ověřit s těmi, které našli. V roce 2014 byl tento případ promlčen. Po promlčecí době přišel otci Evy dopis, ve kterém stálo. Píše: Vážený pane, pracovala jsem na Václavském náměstí v hotelu, viděla a slyšela jsem hodně. Vaši dceru Evičku jsem znala. Byla hezká, inteligentní, taková tichá, dělala dojem skromnosti. Vždy večer přišla samotná, posadila se ke stolku. Chodila skromně oblečená, nebyla nikdy zmalovaná. Říkala, že je z Jihlavy, zdravotní sestra. Když byla zveřejněna v Blesku, okamžitě jsem si upamatovala, přestože je to 20 roků. Přívěsek jsem viděla na krku vraha, který v roce 1992 zavraždil Ditu Hrabánkovou. Viděla jsem je spolu večer v hotelu. Pokud by byl Franta vrahem Evičky, do očí se mu již nepodíváte. Pracoval hodně v Německu, kde za podvody a zlodějiny spáchal ve vězení sebevraždu. Policie to uvedla ve zprávě ve značném letitém zpoždění, protože ho udala po smrti vlastní manželka. Cítím s vámi vaši bolest nad ztrátou vaší Evičky. Říká se, že nejhorší bolest je, když se díváte do hrobu svého dítěte. Tak co si o tom myslíš? Měla by u nás být promlčecí doba 20 let za vraždu? Nebo naopak a měli by s tím právě zákonodárci něco udělat? Děkuji moc za tvůj poslech a doufám, že se uslyšíme dřív než za rok.